Tak my jsme věděli, že nás čeká těžké utkání se sousedem v tabulce o důležitý 3 body. Utkání začalo v nezvyk pro nás, v nezvyklý čas, ve 3 hodiny odpoledne. A podle toho my jsme ho taky začali. Bylo vidět, že kluci jsou zvyklí asi ve 3 hodiny ještě spát. Takže tu první třetinu jsme byli takový ospalí. Do druhé třetiny jsme nastoupili maličko s větší chutí a větší důsledností. Podařilo se nám střelit 2 branky a ve třetí třetině si myslím, že jsme to utkání se snažili kontrolovat dodržováním systému hry a bohužel jsme udělali spoustu faulů a hodně času jsme hráli ve oslabení a zbytečně jsme soupeři nabídli šance a možnosti ke skórování. Já bych chtěl hráčům moc poděkovat za výkon a především za to, že se nám konečně podařilo potvrdit páteční výsledek v neděli a že jsme získali Mikuláši důležitý 3 body. A jako povedal kolega, myslím si, že o tom rozhodla prvá třetina výsledku, protože my si vypracovali slubné šance, které jsme zase nepremenili a jedným gólom se ťažko doma vyhrála. V druhé tretine super hrala, veľmi dobré organizované strednom pásme, ťažko sme sa tam presadzovali. A v tretej tretine sme zvýšili aktivitu. A žiaľ Bohu, nemohli sme ten gól nejak dosiahnuť. Ale trošku mám mrzí, že sme nepotvrdili ten výkon z piatočnejšieho zápasu a že sme ten zápas prehrali.